Čaute lidi, jdeme hrát Windrose, uděláme si part 2. Uvidíme, kam se dostaneme a pokud to bude nějak už moc dlouhý, tak to zkrátíme a uděláme potom i part 3 a tak dále. Zatím je ta hra moc velice baví, hraje to spousta hráčů, možná to v budoucnu budu hrát ještě jednou s kamarádama, asi spíš určitě, když se to povede, pokud teď má ale vycházet další Subnautica 2 a tak dále, no uvidíme, bude toho hodně. A tak jdeme na to, jdeme snad se dokonečně propracujeme k nějaký té lodi. Jdeme se na to podívat. Si umřem hladej, jak to vypadá. Tak. Jdeme bomby. Tak. Co tady potřebujeme? Pistolku, saber. Na to potřebujeme kůži. Ale hej, já se z toho napsadu. Zase tam ulomený meč, jo? Zbytek meče spíš, jo? Tohle. OK. Tady jsme chcípli, tam nejdem. Tam potřebuji lampu. Hej, tak. A zkusí. Mám lopatičku, tak tam najít ten druhý poklad. A zabít nějaký to prase. Prosí. Když jsem prosí. No, kdybychom pak mohli i do moře. Jít trošku zaplavat a podívat se na to tam. Můžu takhle něco vyrábět? Asi na co? No, to nemůžu nic. Tak nemůžu jenom sbírat, objevovat, kopat. OK, těžit. No, někde by tady předtím se tady někde pojevilo prase. To prdele. Au, OK, on otočí dvakrát. OK, perfekt, tady to blokne asi úplně. Ano. Bez toho, aniž bych rozuměl. Je do prdele už. Ty zmr... Aaaa! Jak jo, znova. Posraný prase. Joj. Nemožný. Zabilo mě pojebaný prase. Obyčejný prase. Než se obváže, tak máme... Ani zabilo prase. Kde je ten? No, já mu zůstaly by ty životy. Pojď sem. Ne. Ten debil. Konečně. Já jsem viděl nějaký dodá ještě. A další prase, super. Zvládl jsem jedno prase, musím zvládnout druhý. No. Takhle se to musí dělat.
Takhle se to musí dělat. Ach jo, ty kokos. Je ta druhá bedna. Jakože ostrov a tady někde prostě bude. Jak to je? To je divný strom. Jsem dobrý. Takhle se to musí dělat. Homemade. Elixíry. Nice. Označený strom. Jasný, no. Jdeme. Tak. Mám toho dost. Mám zase nějakou kůži, chtěl by to další se na nějakou další. Restore 80, nebo tu 50 hezky, se hodí. Už to je? Jak jsem? Ne. Že normálně jako takhle. OK. No. Teď si půjdu rozebrat nějaký vodlíkoviny. Nějaký třebíčky. Tak. Tady jsem si skončil, předpokládám ten ostrove. Co? Voláme se boat. Jdeme na to. No tamhle se musíme běhnout tam těm šmrdlům. Jasně jak facka. Tamhle, ale tamhle se něco je, to teda prozkoumat. Nejdem to prozkoumat. Nebo že by jo? To by se nám mohlo stát, že? Maximálně chcípne. Dobře, to je moc blízko, něk to asi nedám, co? A mohl bych to možná... To je jaká truhle, že bych to jenom vzal a šel do prdele. Nemůžu pro ten zbytek doplavat? Nebo něco? O co to je? Jak moc blízko se k němu můžu dostat? OK. To bylo všechno, jdeme pryč. Vůbec vás tu neseru. Ani nechci. Tam ani se ní. Čekalo to druhé místo. Tam je nějaká bedna taky, abych taky mohl být něco dobrýho. Ale proč tady nehraje nějaká pirátská hudba? Sám sobě si zpívat, něco takový možnost. Hezky. Back surfing, to je kokos. Se jak přiblíží ta kamera, že se možná porou s kamerou. Pak povrustý. OK. No. Vrátíme se. Možná prozkoumáme tamhle, jestli ještě něco neuvidíme. Chtěl by to tam možná prozkoumat trošku. Tak jak velký je ostrov, to dost velký. To nebo oblouba celý, to fakt nebudem dělat. Tamhle je zase ten zombík. A ty kokos, ne zombík. Au. Do prdele. Co je? Ohou! To není dobrý nápad.
Uděláme to následně, já tě asi nechám za sebou někde. Dopadne lidi. Okay. Nejsem jistý, jestli to byl úplně lepší nápad. Jít takhle daleko. A tady něco je. To prdele. A to je jenom dvojka. Nice. Jo, to je to, co potřebujeme. OK, tak to není dobrý se takhle nechat hitnout ten tak. OK, teď ani nechci. Tady něco je. Do. Má jsem chci. Dobře, jeden poťák se vezmem. Kde jsem mám las? OK. Ty si co? Jo, do. Au, dvakrát. Já docela mám velký trable. A fakt velký, dostávám těžce na hubu. Nevím, jak daleko to dotáhnu. Ale takhle daleko ne. Je to dám pryč. Dobrý, potřebuji se najíst. Najíme se. Healujeme se, lepší než umřít. Další healovací ten. Bone. OK. OK, to se dá prodávat smugglerům. Taky. 35, 55, je to lepší živoťák, takže budeme počítat spíš to užít tenhle. Pečka tím zahodím. Kdyby tam někde měla být asi jedna. Kruhla. Nejsem jistý, jestli to není dobrý nápad jít hned dolů. A tady jsou samý dodojek. Asi všechno? Takže asi dolů. Bude tam tma nebo ne? Dobrdele. A, no tak to vůbec, kámo. Jak to vůbec, má. To bychom teď nedali, ani omylem. To by jde zpátky. Máme pořádně nic. Třeba jenom tu kůži debilní. Aspoň můžeme napájet lampu. Nějak. Když teda ještě nevím jak. No. To ještě všechno musí přijít. Kdybychom si nějak to, no, třeba tady ten šmudla. Dej mi to, co potřebuju a neserně. To není ono. No. A jak s ním se vracet moc nechci zatím. To půjde, tak to jenom doběhnem. Ale. To jsou dva. Jeden. Druhý je, pardon. To je smečka, to tak to nechci teď.
To byla celá smyčka. A mám na hůby životy, všechno. Třeba by... Teď nevím, když s ním 2 různý jídla. Budeme to... Asi jo, asi mi to bude lepší, jo. Můžu zkusit, takže. Jsme zpátky doma. Healujeme se. To je kokos plný inventář. My to hodíme tady do bedny. Něco si uvaříme. Uvaříme si. Toto. Tohleto prostě sezonu k sobě. Jsem měl, jo mám, tak zkusíme jak to funguje. Když s tím teď 8, mám druhý jídlo a tím pádem mám víc životu, rychlejší energii, tyhle, takže já musím jíst 2 různý jídla naraz. Kokos. OK. Aspoň, že už to víme. Potřebujeme bandáže. Určitě budeme potřebovat vyrobit to. To jsme potřebovali, aby jsme mohli těžit. Tak. Tady to takenem a musíme jít těžit, protože jak si, tak si nemáme věci. Můžeme vykraftit něco zase oblečení nějaký? Můžu. Velký základ. Ať nejsme jak vagabundi furt. Tak. Vypálí. Určitě si pak vyrobíme něco, kam ty věci můžeme likvidovat a získat z toho další suroviny. Tak. No, už vypadáme k světu trošku. Tak. Řekl bych, že o dost. Ještě by to chtělo... No, dobře no. Tak jdeme těžit. To je fajn potkat nějakýho samoceného čuníka. Nebo 2 čuníky. Jak jsem je krásně zvládl, takhle se to dělá. Tak to si asi jenom ta kůže, ne? Proto se ten lepší. Dobře. Trochu si prosekám cestu, protože tohle je otravný. Tak. Tak jsme potřebovali nějaký dřevo. Tak, vyrobíme si tady, tak a vyrobíme si sabra. Take it. Výměna. Do žumpy. S tím, tak. Už máme nezlomený meč, výborně. Máme zrovna nějaký žurnál. Další věc. OK. Zlepšit zbraně. Nové poťáky, výborně. Kolik jste vylepšení schválně? Jasně, jak jinak. Dobrý. Tak jdeme to těžení, jak jsme chtěli. Při trošku štěstí potkáme další čuníky. Bych potřeboval farmu na čuníky. Tak, vidím plný houby. Proč nemůžeme vyrobit torčku do ruky? Proč musím lampu? By už tankrát nebych neuměli dělat pochodně, prostě opalíš kus samlátky, něco ne? Zapálíš pochodení v ruce. To? To bylo složitější? Možná. No. Jdeme si svítit a jdeme těžit. Tady jsme byli, koukám. A tady můžeme těžit. Tak. Kde se těží. Profíci jsme. Jdeme bomby. Jdeme bomby. To je pomalý. Jste na mě tak rozčiluje. Jasně. Rozdechej to.
Já mám totiž čas tady být do Alaluje. Kde bych mohl zbývat nějaký songy nebo to přitom. Nice. O, to jsme to vytěžili. Potěžili. No to je taky prázdný, že? Tady je dost. Tak ještě má místo. Dost. No, už moc ne. Ale jsem musím jako nechat, že takhle bych pracoval v reálu a takhle těžil, tak jsem nejlíp placený muž na světě. Taková rychlost těžení jenom, že prostě přijdeš, čup, je to. A bych to teda musel vždycky najít. Nic. Máme na těžíno? Jdeme zpátky. Mohli bychom se možná vyrobit už ty kopr věci, možná s tím potom budeme těžit rychlejš. Nejspíš určitě. Takže jako není od věci, ani omylem. Takže měli bychom si asi věci se snažit co nejrychlejš vykraftit. Tak. Jo, tady nemáme nic na uhlí. Ale... Jo. Potřeba další bednu. Tam potřeba další bedničku. Co? No to dávno. No, tak k lodi jsme se úplně nedostali. Hra mě pozbaví, i když teda smrti to a jako no. Nejsem v tom extra dobrý. Co si budem? No, každopádně budeme určitě part 3 a pojedeme dál příště bomby. Takže zatím čau.